Nemocnice tvoří v první řadě lidé. Je to složitý organismus, kde bez nadsázky platí, že všechny profese, zdravotnické i nezdravotnické, jsou důležité a musí společně fungovat, aby se mohli zdravotníci věnovat svému poslání, kterým je péče o pacienty. Proto se rozhodl kraj ocenit osobnosti, které se na tomto procesu podílí. My jsme požádali nemocnice, které Zlínský kraj zakládá, to znamená krajskou nemocnici Tomáše Bati, kroměřížskou nemocnici, uherskohradičskou nemocnici a vsetínskou nemocnici, aby se podívali a vyhlásili anketu mezi svými zaměstnanci a v nominacích na lékaře, na lékaře zdravotníka a také ty nezdravotnické profese, tak aby jejich kolegyně a kolegové vybrali ty osobnosti. Nechtěli jsme, aby to stanovovala nějaká komise, ale aby to bylo ocenění opravdu od kolegů. Za Zlínský kraj přišli oceněným poblahopřát a poděkovat za jejich práci také statutární náměstkyně hejtmana Hana Ančincová a radní Zbyněk Fojtíček. Mezi oceněnými byla například Všeobecná sestra Baťovy nemocnice Martina Hvozdenská, která je zároveň předsedkyní odborové organizace. Já jsem chtěla být sestra od druhé třídy. Rodiče byli proti, tím je viděli spíš někde na ekonomce a nebo na nějaké hotelové škole, ale já jsem vždycky chtěla prostě pomáhat a mě to strašně naplňuje, baví mě to, tak jsem si to prosadila a asi bych nemohla nikdy dělat nic jiného. Slavnostní akt předávání se uskutečnil v Baťově vile ve Zlíně za přítomnosti vedení nemocnic a dalších hostů. Atmosféru hudebně dotvořili žáci Základní umělecké školy Morava.